prvnímu vítězství v domácím turnaji Super Cup a zároveň k první výhře v přípravě. Jaké jsou pocity po té, co jste porazili Vsetín po prodloužení? Tak pocity jsou skvělý, vyhráli jsme, to je jasný. O, na druhou stranu ten zápas byl fakt těžký, protože to počasí, ten led byl fakt špatný. Dokonce jsme nepočítali s tím, že se to tak vyhrotí po té první třetině. Ale tak to k tomu hokeji patří. No. A já jsem za nás jakoby za tým rád, protože samozřejmě se ukázaly nějaké věci, na kterých potřebujeme zapracovat, ale byly tam i ty pozitivní. Čím to bylo, že ten zápas byl tak vyhrocený a bylo tolik vyloučených? Bylo to tím, že to prostě byl duel se Vsetínem, ty duely jsou vždycky pikantní, a nebo to bylo tím srpnovým vedrem, které minimálně část zápasu doléhalo na zimní stadion? Tak vedrem, tak když je vedro, každému trošku. A já si myslím, že to tam možná trošku ošpuntoval ten Gojšák tady tím soubojem, a ono to už jako pak jede, že? Pak už to bylo jenom jakoby do kabiny uklidnit se nějak a začít hrát zpátky hokej. No. Jste říkal, že vám zápas ukázal věci, na kterých musíte zapracovat. Předpokládám, že tou věcí, nebo minimálně jednou z těch věcí jste myslel přesilovky, protože sice jste z přesilovek dali 2 góly, pak z toho i to utkání v prodloužení rozhodli, nicméně těch přesilovek tam bylo daleko víc, včetně početních výhod 5-3, takže těch gólů jste z toho mohli prostě vytřískat víc? Určitě jsme mohli, ale tak byl to první příprava, my jsme ty přesilovky ani netrénovali, nebo trénovali jsme jednou, takže určitě na tom jakoby zapracujeme. Já jsem si myslel jakoby 5-5, jo, opravdu jakoby dobře dozadu, takže hlavně spíš to obranný pásmo a tady ty základní věci. No. Vám se podařilo dát první přerovský gol v tomto utkání, tam předpokládám, že byla velmi důležitá ta přihrávka Jakuba Svobody, protože jste ji dostal přímo do jízdy a pak jste mohl pokračovat na bránu střílet. Tak to všechno jako odstartovalo, no. Kuba výborně jakoby počkal, natáhl za sebe soupeře a jenom mi to sklepl jakoby do jízdy, do prostředka, já už jsem jenom vystřelil, to už, tam už tam bylo co řešit. Na oslavný pokřik do kabiny po zápase jste si přinesl i svého synka Tobiáška, tak jak si to užil? Tak já doufám, že dobře, tak já skrz hokej to úplně nesleduju, ale když, co mi říká vlastně přítelkyně, tak když kouká na hokej a všechno, tak ho to hrozně baví, takže já jsem rád, že tady byl, že mě podpořil a doufám, že budu chodit celou sezonu.